Takže ty chceš být trenér, jo? Tak to myslím, že potřebuješ mentory. Protože takových, jako jsi ty, jsou tisíce. Hit paráda, jenom Vláďa. Mám všechny pokémony, co by tvoje mladá ráda. Už to nejde, víš, to moc dobře víš, klesá brada. Chytím, vychovám, vylepším, prodám, pak jen keše padaj. Hasnem po keše, už mě to baví jen celit a počítat, kam ti by nuly, oni neví jak na to, já na to koukám je z nuly, když oni pak netušej kudy. Tak jim hned poradím tudy, Caterpie, Magikarp už na vás čekaj. Vy trenéru ostudy. Teď každý den chodíme do gymu, ale nechodíme posilovat. My tuhle revoluci reality v mobilu, nikdo nás nemusí zabavovat. Pokémon, ukážem ti svět, kde dokážeš vše. Pokémon, máš v sobě trenéra, který ven chce. Řeknu vám ten týpek lžem, když říká, že pomáhat chce mi. Až když vidí ty čísla, co je kámo, přestaň se plazit po zemi. Dovoj za to keše? Ne! Máš na to kámo 6 kilo, že? Ne! Prostě do toho dávám všechno, to musíš, abys byl nejlepší ze všech. Rozumíš? Víš pokémony chytat, umíš? Tak všechny je v pohodě. Ochočíš, pak stačí jen lusk a v pokébalu je držíš. Já jsem po keše a s Vláďou si nevíme rady, co s legendárními pokémony, když se nám kladí u nohy, prostě máme v hlavě. Každý den chodíme do gymu, ale nechodíme posilovat. My tuhle revoluci reality v mobilu, nikdo nás nemusí zabavovat.